1. března jsme se rozhodli s Kačery zorganizovat velmi zajímavý a úspěšný projekt na stojáka a přivést ho i lidem do Březnice. Už před prodejí jsme očekávali to a potvrdilo se nám to i na místě, že o tuto show a o tento večer bude velký zájem. Lístky v předprodeji začaly mizet již měsíc a půl dopředu a toto se potvrdilo i na místě. Na akci dorazila široká veřejnost, od mladých lidí přes střední generaci a i starší lidé. Pozitivum pro nás, pro Kačery, byla odezva po akci, kdy lidé psali, volali, sdíleli na sociálních sítích to, že se jim akce velmi líbila a že by byli rádi, kdyby se opakovala. Samotný večer probíhal tak, že kolem 8. hodiny začalo vystoupení účinkujících. Do Březnice dorazili starý známý, už pro Kačery, Vojta Záveský, hlavní organizátor Daniel Čech a také Ester Kočičková a Karel Hinek. Všem čtyřem se vystoupení povedlo. Myslím si, že lidé byli trošku na váškách, jak vlastně to samotný večer bude probíhat, ale i po akci si začali vlastně rozdávat a říkat vtípky, které během večera padaly. I samotní účinkující byli spokojení. Když jsme s nima hodnotili ten večer, tak chválili organizaci, chválili reakci lidí a i samotný prostor. A jsme domluveni na tom, že vystoupení určitě zopakujeme. Během večera bylo kromě vystoupení těchto čtyř jmenovaných umělců připraven také doprovodný program. Stěžejním bodem byla logostěna partnerů, na kterých se fotili vlastně i umělci, kteří vystupovali. A byl velký zájem. Během pauzy vlastně mezi jednotlivými vystoupeníma a po vystoupeních se tvořila ve foaje kulturního domu v Březnici velká fronta. Nutno podotknout důležitý fakt této akce, že výtěžek z logostěny a také z podpory partnerů byl věnován na charitativní činnost na malého Matěje. Vybráno bylo celkem 20 tisíc. Tato částka poputuje přes organizaci Donor přímo do rukou rodičů malého Matě. Rádi bychom s Kačery v této činnosti pokračovali a založili jsme také projekt s vírou a úsměvem, který bude vlastně pomáhat lidem a organizacím, který tu pomoc potřebují. Jak jsem říkal, chystáme další akce, kromě na stojáka, který by se měl uskutečit někde na přelomu roku 2014-2015. To taky bude v nejbližší době koncert Miyagi až Jorb a dalších dvou kapel, kterými jsou Dr. Victor a Uninvited. Tato akce se uskuteční 19. dubna. Už nyní jsou lístky v předprodejích a veškeré informace o dění v nyní už spolku, ale ne občanské sdružení Kačery, najdete na našich webových stránkách www.kačeri-festival.cz a my budeme rádi, když i vy přijdete s nějakým nápadem, jak naše akce oživit, koho byste chtěli slyšet, ať se DJů nebo kapela. A všechno naše úsilí směřuje na 22. a 23. srpen, kdy opět ožije Kačeří louka v Horčápsku a věříme, že se sejde několik stovek usmívavých tvářiček, které se budou o tomto víkendu bavit. Díky a zdravím za všechny Kačery, všechny lidi, kteří tohle sledují, a díky za podporu, mějte se. Určitě.